Takže přátelé, než vůbec začnu, tak chci vysvětlit, proč vypadám tak, jak vypadám, protože jsem to video viděla už 9krát. Z toho 1,5 hodiny jsem řvala a půl hodiny jsem stála ve studený sprše, abych se z toho dostala. Takže když vám všem děkuju a teď to vezmu po pořadě, jo. Napsala jsem si tady prostě 3 papíry z obou dvou stran, takže to video pravděpodobně bude na přeskáčku a bude na víc dílů. Takže Vašíku, ty víš, že jsi pořád mým zaměstnavatelem číslo 1 a vždycky budeš. Já ti děkuju, protože jsi mě naučil, jak se postavit k práci a mám tě ráda. Stando, Johanko a Sárinko. Já vám slibuju, že se budu jezdit hodně často koukat na to, jak vám Sárinka roste a jak vám roste do krásy a snad vám neroste pro někoho, kdo už v Aši nějakou dobu funguje. Mahy, promiň. Mahánku, teď k tobě. A bohužel jsem si to nerozmyslela a jsem tady a slibuju, že si najdu někoho, kdo bude aspoň stejně tak hodnej, jako seš ty. A budu používat kondom a co tady ještě mám. A nezapomeň, že budeš vždycky můj mahánek a že i za těch 65 let tě budu mít stále takhle ráda, jako tě mám. Možná i víc. I když víc, už to asi nejde. A taky používej kondom a dávej na sebe pozor. Miluji tě. Ivanko. Ty jsi moje myška, viď? A už brečím, jo? Takže já doufám, že si k sobě najdeš někoho, kdo tě bude milovat stejně jako já. A kdo na tebe bude dávat pozor a bude tě tahat z těch všech tvých průšvihů, do kterých se tak ráda namáčíš. Janičko a 2 malý miminka. Držím vám palce, aby vám to všechno dobře dopadlo, abyste byli zdraví a hlavně, aby tě moc nepérovali a aby na tebe byli hodní. Mám tě ráda, Jani. Jolly, já vím všechno moc dobře a rozumím, když takhle artikuluješ. Všechny moc pozdravuj. Jituško, budou mi chybět ty tvoje vylemeniny a všechny ty tvoje akcičky, co s Mařenkou děláte. Ale slibuju, že se budu snažit to přenést sem do tohohle prostředí, kde jsem a budu se snažit pokračovat ve vašich šlépí. Vlastičko, ty jsi moje sluníčko a ty jediná víš, jak to s těma chlapama prostě všechno je a jak se na ně musí a já jsem ti za všechny ty tvoje rady vděčná a jsem ráda, že jsem mohla potkat tvoje 2 úžasné dcery. Mám vás všechny moc ráda. Kovalčinovi. Tak, dostáváme se k bodu, kdy už to asi moc nedám. Takže se omlouvám, ale budu se snažit. Já vám strašně moc děkuju, že jste ve mě nevěřili ze začátku, protože díky tomu jsem tady, kde teď jsem. Možná, že kdybych tenkrát neslyšela, že jste se vsadili, takže bych to po těch 3 měsících zabalila. Ale díky tomuhle a díky tomu, že jste má druhá rodina a moc pro mě všichni znamenáte, tak jsem to dala a jsem to znova. Mami a tati. Taky vás mám ráda, taky vás miluju, i když to občas možná nedávám dostatečně najevo, ale znamenáte pro mě hrozně moc. A i když jsem vás teď opustila, tak vás pořád potřebuju a hrozně vám děkuju, že jste mi tohle umožnili a že při mě stojíte. Jiřinko.
taky mi strašně, už mi chybíš teď, ne, že taky mi chybíš, už mi chybíš teď. A nezapomeň, že tě stále potřebuju, i když se možná tak nechovám, tak tě pořád vedle sebe potřebuju, zažila jsem s tebou skvělý věci a doufám, že ještě spoustu zažiju. Mám tě ráda. A hlavně si užít to všechno v tom jaru, co tě tam čeká a dávej na sebe pozor. Dádí. Ty víš, že tě miluju úplně nade všechno a že jsi pro mě důležitý člověk. A já si přeju, aby si na Novém Zélandě byla šťastná, spokojená, abys tam našla, co hledáš a abys tam zůstala, protože já se tam chci podívat. A už neplač, už nebreč, jo, protože je škoda tvých krásných očí a já nejsem ten, pro kterou by si je měla vyplakat. Love you. Ruďo, na zajíčky nejsem, ale tebe mám ráda, kamaráde, a ne málo. Tak buď dobrý. Alešku, těším se, až přijedeš a já ti tady všechno ukážu, ale s těma Ray-Banama se rozluč, protože ty už ti ve zpátky nevrátím, protože to tady dodělám a dotáhnu do konce. Le petit. Chtěla jsem u toho taky čůrat, ale zrovna nepotřebuju, takže to bude bez čůrání. Petísku, schovej si pro mě mokrýho Sancheze, protože já se vrátím jednou, několikrát, ale jednou určitě na furt třeba. A nezapomeň, že mi na tobě záleží a že tě mám moc ráda. A koukej mi psát. Mahy a melounku. Nekrešujte. Ani jeden. A mějte se stále takhle rádi, protože já vás mám ráda, když se takhle máte rádi. Ráďo, ty jsi prostě borec. Ty jsi jako jedinej mě dohnal k smíchu. Vyhudruj mi pelikán. Výborný. A budou mi strašně chybět tvoje písničky, nekonečné písničky. A budou mi chybět bude mi chybět to, že máš po každý, nebo že by si rád měl po každý pravdu a většinou jí máš. Mám tě ráda, právníku. Gustí, tvůj projev mě rozsekal. A uvědomila jsem si, že mám okolo sebe opravdu skvělý lidi. Ne, že bych to předtím nevěděla, ale víc mi to dochází teďkon. A tady jsem trošku špatná z toho, že jsem vás opustila, ale já jsem vás neopustila, já jsem se jenom vzdálila a vrátím se. Určitě se vrátím. Hrozně ti děkuju, protože to pro mě hrozně moc znamená a že jsi si s tím dal práci a prostě díky. Marči. Tenhle nápad ti nikdy nezapomenu. I když u toho brečím teď, i když u toho brečím, když se na to dívám, tak je to něco, co mě naprosto zasáhlo. V dobrém slova smyslu samozřejmě. A jsem ráda, že jsem mohla být součástí Holy Trinity, že jsme spolu zažili nevídané a že jsi vždycky tady pro nás byla. A já se těším, až přijedeš a až to tady pořádně roztočíme, brouku. Nínuš, jak to říká teďka? To říká, před nikým se nepovyšuj, před nikým se neponižuj, nebo tak nějak. Každopádně držím ti tu místo a čekám, až přijedeš. Všem vám strašně děkuju a doufám, že se brzo uvidíme naživo a ne takhle přes kameru, anebo to.
A omlouvám se, že to dávám na Facebook, ale nevím, kam jinam to dát, abych vám takhle všem poděkovala. Mám vás všechny moc ráda.